Nová země, část první, Yeshua skrze Pamelu Krajb, přeložila Denisa Vaňková. V těchto dnech a v tomto věku dochází na zemi k přeměně. Přichází úsvit nového vědomí, který dříve či později nabude hmotné podoby. Jak k této přeměně dojde, jaký tvar bude mít, není zcela ustálené. Budoucnost je vždy nejasná. Jedinou skutečně danou věcí je tento moment, který je nám dán teď. Z tohoto teď pramení nespočet možných cest, nekonečná síť možných budoucností. Na základě minulosti dokážeme předvídat, že určitá budoucnost je pravděpodobnější než ty jiné. Volba je ovšem vždy na nás samotných. Jste to vy, kdo rozhodne, zda necháte minulost určovat vaši budoucnost. Předpovědi jsou vždy založené na pravděpodobnostech. Pravděpodobnosti souvisí s minulostí. Ve vás, jako v lidech, je síla na to rozloučit se s minulostí a vydat se na cestu, která bude mít jiný směr. Jste obdařeni svobodnou vůlí. Máte sílu se změnit, znovu se stvořit. V této síle spočívá vaše božství. Je to nadání tvořit z ničeho, tvořit ex nihilo. Tato božská síla patří k vaší nejhlubší podstatě. Mluvíme-li o tomto dni a věku jako o době přeměny, nikdy nezapomeňte na to, že vy sami jste mistrem své vlastní reality. Neexistuje nic takového, jako předurčený plán či vesmírná moc, která ovládá vaši individuální cestu duše či vaši jedinečnou sílu tvořit vlastní realitu. Takhle to nefunguje. Každá duše na zemi prodělá tuto přeměnu způsobem, který je v souladu s jejími vnitřními dispozicemi. Existuje mnoho realit. Realita, již si zvolíte, bude odpovědí na vaše niterné potřeby a přání. Co činí toto období přibližně 1950 až 2070 zvláštním je, že dochází k ukončení dvou rozdílných cyklů vědomí, osobního cyklu či souboru osobních cyklů a planetárního cyklu. Dokončení těchto cyklů se shoduje a proto jeden posiluje druhý. Pro část lidstva se blíží dovršení jejich osobních cyklů pozemských životů. Většina duší, kterých se toto dovršení týká, jsou pracovníci světla. O této skupině duší, pracovníků světla, budeme mluvit detailněji. Nyní bychom rádi vysvětlili podstatu tohoto osobního cyklu, co znamená projít tímto cyklem a jaký je smysl žít všechny tyto komplikované životy na Zemi. Osobní karmický cyklus. Pozemské životy, které prožíváte, jsou součástí většího cyklu vaší duše. Tento cyklus byl navržen tak, aby vám umožnil plně prožít dualitu. V průběhu tohoto cyklu jste zakusili, jaké to je být mužem a ženou, být zdravý a nemocný, být bohatý a chudý, být dobrý i zlý. V některých životech jste byli v intenzivním styku s materiálním světem. Byli jste farmářem, dělníkem či řemeslníkem.
Existovaly také životy, jež byly více orientované na spirituálno a ve kterých se uvnitř sebe nesly silné vědomí svého spirituálního původu. V těchto životech jste tíhli k náboženským činnostem. Také jste prošli životy, ve kterých jste prozkoumali světské oblasti, moci, politiky a tak dále. Též mohly existovat životy, ve kterých jste se oddali uměleckému vyjádření sebe sama. Duše často v průběhu všech těchto životů tíhnou k určité specializaci. Snadno to můžeme poznat u lidí, kteří jsou v nějaké oblasti přirozeně nadaní. Zdá se, že mají jistý potenciál, třeba už jako děti, který jen potřebuje ve správný čas probudit a pak je snadno rozvíjen. Duše pracovníků světla často tíhnou k náboženským životům a žili mnoho životů jako mniši, jeptišky, kněží, šamani, čarodějové, spiritualisté a tak dále. Přitahovala je práce prostředníka mezi hmotným fyzickým světem a spirituálními sférami. A tak se tyto duše staly v této oblasti odborníky. Když cítíte toto volání, toto silné nutkání být ve styku se spiritualitou, třeba že to nezapadá do vašeho každodenního života, můžete být docela dobře součástí této rodiny pracovníků světla. Život na zemi vám poskytuje možnost plně prožít, jaké to je být člověkem. Nyní se můžete ptát, co je tak zvláštního na tom být člověkem? Proč bych to měl chtít zažít? Lidská existence je různorodá i intenzivní. Když žijete lidský život, jste dočasně ponořeni do ohromného pole fyzických vjemů, myšlenek a pocitů. Díky dualitě, která je neodmyslitelnou součástí tohoto pole, nastává ve vašich zážitcích velký rozpor a intenzita, jež jsou mnohem větší, než když jste v astrální rovině, jak ji sami nazýváte. To jsou roviny, do kterých vstupujete po smrti a kde se trváváte mezi životy. Může být pro vás těžké představit si to, ale mnoho bytostí na naší straně by rádo bylo na vašem místě. Rády by byly lidmi a získaly lidské zkušenosti. Lidská zkušenost má druh reálnosti, která je pro ně neocenitelná. Ačkoliv mohou tvořit nespočet realit pouhou silou své představivosti, dává jim to menší uspokojení, než je vytvoření jedné skutečné reality na Zemi. Na Zemi je proces tvoření často bojem. Když se plníte své sny, setkáváte se obvykle se spoustou překážek. Mentální způsob tvoření v astrálním světě je mnohem jednodušší. Neexistuje žádné zpoždění v čase mezi myšlenkou a skutečným výtvorem. A co víc, můžete vytvořit jakoukoliv realitu chcete nebo na jakou jen pomyslíte. Nejsou zde žádná omezení. V momentě, kdy si představujete nádhernou zahradu, můžete do ní vstoupit. Ke zrození myšlenky na Zemi a její realizaci v hmotném světě je zapotřebí velkého úsilí. Vyžaduje to silný záměr, vytrvalost, jasnost mysli a víru v srdci. Na Zemi se musíte potýkat s pomalostí a zatvrzelostí materiálního světa. Musíte si sami v sobě prožít protichůdné impulzy, pochyby, zoufalství, nedostatek vědění, ztrátu víry a tak dále. Proces tvoření může být brzděn či dokonce zmařen díky jakémukoliv z těchto prvků. Přesto jsou tyto potenciální problémy, ba dokonce nezdary, těmi skutečnými důvody, jež činí život na Zemi tak cenným. V tomto procesu jsou výzvy,
kterým čelíte vašimi největšími učiteli, dávají pozemským prožitkům hloubku, která je mnohem hlubší a širší než snadný tvořivý proces v astrálních říších. Tato snadnost plodí bezvýznamnost. Astrální bytosti, které ještě nezakusily život na Zemi, tohle vědí a chápou. Často jste zrazováni a dokonce zoufalí nad nepodajnou povahou své reality. Tolikrát realita nekoresponduje s vašimi přáními a nadějemi. Tolikrát se zdá, že vaše tvořivé cíle končí v bolestech a rozčarování. Nicméně v nějakém momentě se vám podaří nalézt klíč k míru a ke štěstí. Najdete ho ve svém srdci. A když se tak stane, radost, kterou pocítíte, se nevyrovná ničemu, co je vytvořené v astrální říši. Bude to zrod vašeho mistrovství, vašeho božství. Extáze, kterou zakusíte, když se vaše božství probudí, vám poskytne moc léčit sebe sama. Tato božská láska vám pomůže vyléčit zranění, která jste zakusili během vašich životů na Zemi. Poté budete schopni pomáhat léčit i ostatní, kteří procházeli stejnými zkouškami a utrpeními. Rozpoznáte jejich bolest, uvidíte je v jejich očích a budete je schopni vést na jejich cestě k božskosti, z božskosti. Smysl procházení dualitou. Prosím, nepodceňujte smysl vašich životů na Zemi. Patříte k nejkreativnější, nejvyspělejší a nejodvážnější části Boha, všeho, co jest. Jste průzkumníci nepoznaného a tvořitelé nového. Vaše zkoumání říše duality slouží účelu, který sahá daleko za vaši představivost. Je těžké vysvětlit vám nejhlubší smysl vašich cest, ale můžeme říci, že jste stvořili nový typ vědomí, takový, který dříve neexistoval. Toto vědomí bylo poprvé zobrazeno Kristem v dobách, kdy kráčel po zemi. Toto vědomí, které nazývám kristovské vědomí, vyplývá ze spirituální alchymie. Fyzikální alchymie je umění transformovat olovo ve zlato. Spirituální alchymie je umění transformovat temnou energii ve třetí energii, spirituální zlato přítomné v kristovské energii. Uvědomte si prosím, že tím neříkáme, že smyslem je transformovat temnotu ve světlo či zlo v dobro. Temnota a světlo, zlo a dobro jsou přirozené protiklady. Existují ze vzájemné přízně. Skutečná spirituální alchymie představuje třetí energii, typ vědomí, které obsahuje obě polarity skrze energie lásky a pochopení. Skutečný účel vaší cesty není nechat světlo ovládnout temnotu, ale jít za hranici těchto protikladů a vytvořit nový typ vědomí, který může udržovat jednotu v přítomnosti obojího, světla i temnoty. Vysvětlíme toto poněkud složité téma prostřednictvím přirovnání. Představte si, že jste hlubinní potápěči, kteří hledají perlu. Pořád a znovu se potápíte do oceánu, abyste našli jednu konkrétní perlu, o které všichni mluví, ale nikdo je ve skutečnosti neviděl. Říká se, že dokonce ani Bůh, vrchní potápěč, se nikde této perly nedotkl. Potápění v oceánu je plné nebezpečí, jelikož se můžete ztratit nebo jít příliš hluboko na to, abyste se znovu nadechli. Jste vytrvalí a potápíte se do tohoto oceánu zas a znovu, jelikož jste rozhodnutí a plní inspirace. Jste snad šílení? Ne. Jste průzkumníci nového.
Tajemství je v procesu nalézání perly. Vy perlu tvoříte. Perla je spirituální zlato kristovského vědomí. Perla jste vy, transformováni zkušenostmi duality. To, co tu nyní máme, je skutečný paradox. Prozkoumáváním nového, nové tvoříte. Stali jste se perlou božského výtvoru. Bůh to nemohl udělat jinak, jelikož to, co jste se pokoušeli nalézt, ještě neexistovalo. Muselo to být vytvořeno vámi. Proč Boha tolik zajímalo vytvoření něčeho nového? Řekněme to tím nejjednodušším způsobem. Předně Bůh byl zcela dobrotivý. Dobrota byla všude kolem. Ve skutečnosti tu nebylo nic jiného. Věci byly poněkud statické. Jeho dílo postrádalo život, postrádalo možnost růstu a rozmachu. Můžeme říci, že uvízlo. K tomu, aby vytvořil změnu, aby vytvořil možnost pro pohyb a rozmach, musel Bůh vnést do svého stvoření prvek, který se lišil od všeprostupující dobroty. To bylo pro Boha velmi těžké. Jak můžete stvořit něco, co není vámi? Jak dobrota může stvořit špatnost? Nemůže. A tak Bůh přišel tak říkajíc selstí. Tato lest se nazývá nevědomost. Nevědomost je prvek, který brání dobru. Vytváří iluzi bytí mimo dobro, bytí oddělené od Boha. Nevědět, kým jste, je podnět, který stojí za změnou, růstem a rozvojem ve vašem vesmíru. Nevědomost plodí strach, strach plodí potřebu kontroly, potřeba kontroly plodí boj o moc a takto máte všechny podmínky pro to, aby zlo kvetlo. Jeviště pro boj mezi dobrem a zlem je připraveno. Bůh potřeboval živost protikladů, aby své stvoření rozhýbal. Může být pro vás velmi těžké s ohledem na všechno utrpení způsobené nevědomostí a strachem to pochopit, ale Bůh se těchto energií velice vážil, jelikož mu poskytli způsob, jak překonat hranice sebe sama. Bůh požádal vás, kteří patříte k jeho nejtvořivější, nejpokročilejší a nejodvážnější části, abyste přijali závoj nevědomosti, abyste mohli zažít dynamiku protikladů, co možná nejdůkladněji. Dočasně jste padli do zapomnění vaší skutečné povahy. Souhlasili jste s tím skočit do neznáma, ale i tato skutečnost byla schována pod závoj zapomnění. A tak nyní často proklínáte Boha za to, že jste v situaci, v jaké jste, útrapy, nevědomost a my to chápeme. V té nejhlubší podstatě jste přece Bůh, Bůh je vámi. Navzdory všem potížím a zármutkům máte hluboko uvnitř, co se týká prožívání a tvoření nového, co se týká života v dualitě, stále smysl pro zázraky a vzrušení. Tohle je původní boží vzrušení, důvod, proč Bůh vůbec začal prostřednictvím vás svou cestu. Když jste vyrazili na svoji cestu, čelili jste zlu, strachu, nevědomosti s nejasnou vzpomínkou na dobro, domov. Zatímco jste toužili po domově, začali jste se utkávat se strachem a nevědomostí. Vy se však nevrátíte domů ve smyslu návratu do stavu vaší minulosti. Díky vaší cestě se dílo změnilo. Konec vaší cesty bude znamenat, že se stanete většími než dobro a zlo, světlo a temnota. Vytvoříte třetí energii, kristovskou energii, která přijímá a pokračuje, překračuje obojí. Rozšíříte božské tvoření. Budete novým stvořením Boha. Jakmile se na zemi plně zrodí kristovské vědomí, Bůh překoná sám sebe.
Před lidskou zkušeností kristovské vědomí neexistovalo. Kristovské vědomí je vědomí toho, kdo prošel skrze mnohovrstvou zkušenost duality, smířil se s ní a objevil se na druhé straně. Ten bude obyvatelem nové země. Ten opustí dualitu, pozná a přijme svoji vlastní božskost. Bude zajedno se svým božským já. Jeho božské já bude ovšem jiné než předtím. Bude hlubší a bohatší než vědomí, z kterého se zrodil. Dalo by se také říci, tím, že projde zkušeností duality, Bůh obohatí sám samu sebe. Příběh je zjednodušený a zkreslený jako cokoliv dalšího, o čem říkáme, že je zkresleno iluzemi času a oddělenosti. Tyto iluze posloužily cenému účelu. Nadešel však čas jít za tyto iluze. Prosím, pokuste se vnímat energii, která je za našimi slovy, příběhy a přirovnáními. Tato energie je v jiném smyslu vaší vlastní. Tato energie, která promlouvá skrze mě, Ješu, je energie vašich budoucích kristovských já. Čekáme, až se k nám připojíte. Jak překonat dualitu dokončení karmického cyklu? V momentě, kdy již nad vámi hra duality nemá vliv, váš pozemský cyklus životů končí. V duální hře je podstatné to, že se identifikujete s jistým postavením na hřišti polarit. Identifikujete se s tím být chudý nebo bohatý, slavný či prostý, muž nebo žena, hrdina či dareba. Skutečně nezáleží tolik na tom, jakou roli hrajete. Dokud se cítíte zajedno s hercem na pódiu, dualita vás stále pevně svírá. To samozřejmě není špatné. Vlastně to tak mělo být. Vy jste měli zapomenout na své skutečné já, abyste zakusili všechny aspekty duality, měli jste zúžit své vědomí k jisté roli v dramatu pozemského života. A hráli jste to dobře. Byli jste tolik uchváceni svými rolemi, že jste úplně zapomněli na cíl a účel procházení cyklem životů na zemi. Tolik jste zapomněli sami na sebe, že jste vzali hry a dramata z duality za jedinou realitu, která existuje. Ve finále vás tato realita učinila velmi osamělé a plné strachu, což je pochopitelné, neboť právě hra duality, jak již bylo poznamenáno výše, je na prvcích nevědomosti a strachu založena. K tomu, abyste pochopili fungování duality ve vašem každodenním životě, bychom vám rádi zmínili pár typických rysů duální hry. Charakteristiky duální hry. Za prvé, váš emocionální život je v zásadě nestálý. Není zde přítomno žádné emocionální ukotvení a tak jste vždy v určité náladě nahoře nebo dole. Jste naštvaní či schovývaví, úzkoprsí či velkorysí, deprimovaní či entuziastičtí, šťastní nebo smutní. Vaše emoce trvale kolísají mezi extrémy. Zdá se, že máte nad těmito kolísáními jen omezenou kontrolu. Jste intenzivně zapojeni do vnějšího světa, za druhé. Je pro vás velmi důležité, jak vás vidí druzí. Vaše sebeúcta je založena na tom, co vám okolní svět, společnost či vaše milovaní zrcadlí zpět. Snažíte se žít podle jejich standardů o tom, co je správné a špatné. Děláte, co můžete. Za třetí, máte silná přesvědčení o tom, co je dobré a špatné. Být soudící vám dává pocit bezpečí. Když člověk rozdělí činy, myšlenky nebo lidi na dobré a špatné, život je tak dobře organizován.
Všechny tyto charakteristiky mají společné to, že ve všem, co děláte či cítíte, nejste skutečně přítomni. Vaše vědomí sídlí na vnějších vrstvách vašeho bytí, kde je poháněno strachem, orientovanými vzorci myšlení a chování. Dáme vám příklad. Když jste stále zvyklí na to být hodní a příjemní, projevujete vzorec chování, který nepramení z vašeho vnitřního bytí. Ve skutečnosti podněty z vašeho nitra potlačujete. Snažíte se žít dle očekávání druhých, abyste neztratili jejich lásku, obdiv či péči. Reagujete na základě strachu. Omezujete se ve svém vyjadřování. Ta část, která není vyjádřena, bude i tak žít svůj skrytý život a vy budete nespokojení a unavení. Může být ve vás přítomný vztek a podrážděnost, kterých si není nikdo vědom, dokonce ani vy sami. Cesta vedoucí z tohoto stavu sebezapření ven je učinit kontakt s potlačenými a skrytými částmi uvnitř vás samých. Navázání kontaktu s vašimi potlačenými a skrytými částmi není těžké v tom smyslu, že by vyžadovalo jisté dovednosti či znalosti. Nedělejte z této cesty dovnitř složitý proces, který vás musí někdo naučit či udělat za vás. Zvládnete to sami a najdete si k tomu vlastní cestu. Motiv a záměr jsou mnohem důležitější než dovednosti a metody. Pokud chcete sami sebe skutečně poznat, pokud jste rozhodnuti jít do hloubky a změnit bojácné myšlenky a emoce, které vám blokují cestu ke šťastnému a naplněnému životu, dosáhnete toho jakýmkoliv postupem, který se vám naskytne. Tím, že jdete do svého nitra a navazujete kontakt s vašimi skrytými a potlačenými částmi, stáváte se více přítomnými. Vaše vědomí vystupuje nad strachem motivovanými vzorci myšlení a chování, které vám byly tak dlouho vlastní. Vědomí bere zodpovědnost samo za sebe, pečuje o svůj vnitřní žal, vztek a ublížení tak, jako se rodič stará o své děti. Tento proces detailně popíšeme jinde. Bod zvratu v opouštění duality. Váš pozemský cyklus životů se chýlí ke konci, jakmile je vaše vědomí schopno uchopit všechny zkušenosti duality, zatímco zůstává plně přítomné a ve svém středu. Dokud se budete identifikovat s jedním aspektem duality více než s jiným, se světlem více než s temnotou, s bohatstvím více než s chudobou a tak dále, vaše vědomí je jako na houpačce. Karma nedělá nic jiného, než že je jen přirozeně vyrovnává tuto nerovnováhu. Vaše vazby v karmickém cyklu uvolníte, když vaše vědomí nalezne svůj pevný bod v nehybném středu houpačky. Tento střed je výstupním bodem z karmického cyklu. Převládající pocity v tomto středu jsou klid, soucit a tichá radost. Řečtí filozofové tento stav předvídali a nazývali ho ataraxie, neochvějný klid. Hodnocení a strach jsou energie, které vás nejvíce odvádějí z centra. Jakmile budete čím dál více uvolňovat tyto energie, sklidníte se a otevřete se uvnitř. Skutečně vstoupíte do jiného světa, jiné roviny vědomí. Tohle bude manifestováno i ve vašem vnějším světě. Bude to často čas změn a loučení se s aspekty vašeho života, které už více neodráží vás samé. Velký otřes může nastat v oblasti vztahů a práce. Mnohem častěji se ale celý váš život obrátí vzhůru nohama.
Z našeho pohledu je to naprosto přirozené, protože vnitřní změny jsou vždy předchůdci změn i ve vašem vnějším světě. Vaše vědomí tvoří hmotnou realitu, ve které žijete. Je tomu tak vždy. Uvolnit se vření duality potřebuje čas. Rozpletení všech vrstev temnoty, nevědomí, je postupný proces. Jakmile ale jednou vstoupíte na tuto cestu, cestu k vnitřnímu já, pomalu se této hře duality vzdalujete. Jakmile jste jednou okusili skutečný význam ataraxie, nastal bod zlomu. Jakmile jste pocítili tichou a přesto vše prostupující radost být sami sebou, uvědomíte si, že je to přesně to, po čem jste tak dlouho toužili. Do svého nitra půjdete zas a znovu, abyste zakusili tento vnitřní mír. Nebudete se vyhýbat světským radostem. Naleznete uvnitř sebe jádro božskosti a zakusíte svět a jeho krásy z tohoto požehnaného stavu. Blaženost nikdy nespočívala v hmotných věcech. Spočívá ve způsobu, jak je prožíváte. Jakmile je ve vašem srdci mír a radost, věci a lidé, které potkáte, vám budou tento mír a radost poskytovat. V tomto dni a věku se určitá skupina duší připravuje vystoupit z karmického cyklu. O této skupině budeme mluvit v dalších kapitolách do hloubky. Není to však pouze skupina lidských duší, která dokončuje osobní transformační cyklus. Ona země, na které žijete, podstupuje taktéž hlubokou a důkladnou transformaci. Stejně tak se blíží ke konci i planetární cyklus. Tato éra je díky těmto dvěma splývajícím cyklům neobyčejná.